Drahé sestry, drazí bratři, tak když tady máte dnes dva kněze, tak budete mít také dvě kázání, ale bude takovou možná ne pro vás nezvyklou formou, a sice dialogickou, abychom, protože jsme jedno společenství, jedna rodina, tak se pokusíme dát něco dohromady, co by bylo povzbuzující, co by posílilo vaši víru a co by vám dalo odhadu do dalších dnů. Tak taková první věc, že bychom se mohli domluvit na tom, co je takovou centrální myšlenkou dnešní neděle. Já bych začal ještě trošku hrou. Já když jsem to poprvé opět slyšel, tak jsem si říkal, no, jestli jsme vlastně ty věřící nepodcenili. Ono většina, jak se tady rozhlídneš lidí, je zhruba mého věku i starší, a ti se ještě učili, že církev se dělí na učící a slyšící. A tohle ten názor bohužel ještě hodně přežívá. A tak lidé, aspoň pokud jsem někde byl, tak jsem to musel učit, lidi učit, aby třeba by napověděli dokázání nebo mi něco dokumentovali. A to si představili, že se hrozně omlouvali za to. Protože oni jsou zvyklí, že jenom slyší a my budeme učit. Církev jsou faráři, biskupové, papež, ale oni jsou nády, jak do těchto ty teorie zapadají lajci. Myslím si, že ještě ten Vatikán neprolnikl tolik, abychom si uvědomili, že všichni máme svou zodpovědnost. Ano, my všichni máme svou zodpovědnost a teď momentálně je naším úkolem, abychom vedli při svatou. Ale i vy máte úkol zpívat, odpovídat a tak dále. A taky to i v životě. A tak jste slyšeli různá čtení dneska a při tom poslechu vám vyvstávají různé otázky, jak to vlastně bylo. A my nechceme dnes jenom mít dialogické kázání, ale chceme i vytvořit dialog s vámi. A co vás třeba zaujalo z toho dnešního čtení? O čem byste chtěli slyšet, co byste chtěli prohloubit? Teď se možná strašně stydíte a máte strach jako ve škole, že budete vyvoláni a spíš byste raději chvilku poslouchali a třeba vaše myšlenky už se budou věnovat nedělním obědu. To někdy tak bývá, že to kázání v podstatě opakuje to, co už jste slyšeli v těch čteních. Ale já bych tak nějak potrhnul dvě takové myšlenky, abych vám pomohl, tak třeba vy to doplníte. Tak ta první věc, že Ježíš Kristus byl učitel, kazatel, rabí, ale byl léčitel. Pomáhal druhým. A vy zde máte tento překrásný kostelíček svatého Jakuba. A právě máme zachované čtení v Novém zákoně, kde v listě svatého Jakuba se říká, je-li kdo z vás nemocen, ať přijde a starší ho bude mazat olejem a bude se nad ním modlit. A toto je věc, která nesmí být opomenuta. Ta byla v době Krista, v první církvi, ale i dnes. A proto na konci vše svaté vás zvu k oltáři, abyste přijmuli rovně požehnání a dostali křížek tedy na čelo oleje. To není poslední pomazání, to není svátost nemocných, ale je to, patří to mezi svátosti, aby skrze toto znamení Kristus prostřednictvím svého služebníka kněze na vás působil. Tak to je první myšlenka. Ježíš v evangeliu uzdravuje, tam je ta posedlá a je tam velký problém. A to je druhá myšlenka, která mě tak napadla. A sice Ježíš říká, já jsem přišel především pro izraelský národ, pro Židy. A ona byla cizinka. Ten národ, aby přežil, tak se tak nějak chránil, aby se nesměli ženy tam dávat za cizince, oni se chránili, oni ten národ uchovával identitu.
proto vlastně se ani neměli dělat dobré skutky, mělo se mluvit a uzdravovat. A Ježíš toto prolomil, tuto xenofobii prolomil. A tu ženu tak dlouho prosila, až nakonec on ji uzdravil. To znamená, že od toho původního vlastně Ježíš chtěl být tak nějak věren té tradici a taky říkají, co se týče hlásání evangelia, aby to bylo hlásáno napřed tomu vyvolenému lidu. A teprve potom se to otvírá celému světu. A tak i my, jako slovanský národ, jsme se dozvěděli o radostné zvěstí Ježíše Krista. Takže uzdravování nemocných a prolomení xenofobie. A co by k tomu páté Prokop poznamenal? No já jsem především, pro mě vyniknul ten druhý význam, protože už Pavel se s tím taky potýká ve svém čtení, že to, co jsme viděli, Kristus Pán mlčí a nechává, aby se projevili nejdřív apoštolové. A oni se Židé považovali, konečně mnozí, možná ještě Židy pamatujete i v Plzni, za vyvolený národ, tedy nějakou elitu. A proto ty apoštolové říká, pošli kličtiš, to je pohanka, co má, co se podílet na tom, co ty nám neseš. A Kristus má to pohledně. Ale ještě Pavel se s tím zápasí, protože poznal skutečnost, že hlásá prvně Židům a ti odmítají spásu, protože oni přeci ji mají zaručenou samotným Hospodinem. A tak vlastně se snaží v nich vybudovat jakousi žádlivost, zdravou žádlivost, aby když káže pohanům, aby i oni přijali Krista. Ale pozor, já si myslím, že ta myšlenka docela nevyhořela. Že bohužel jako křesťané si taky připadáme tak nějak mimořádně, takový nějaký lepší. A běda, kdyby Kristus, nedej Bože, dělal někde u protestantů zázraky. No jak je to možný? No on tam jistě působí i u protestantů. Ale oni ty zázraky tolik nevyznávají, takže o nich tolik nemluví. Ale znám lidi, kteří prostě se na protestantky dívají tak, oni odešli, takhle se taky vrátí. To je nejjednodušší, že? Ale musíme si uvědomit, že ti, s kterými mluvíme, neodešli. Ty už se v té či oné církvi narodili. A je to o něčem jiném, když já se považuji za něco lepšího. Jak můžu věc vynaložit? A ty jsi mi říkal tohle, že František a konečně poslední papežové až tak nějakou velkou reformu neudělali. Ale já bych řekl, že jsme svědky obrovské reformy. Kdo jste četli knížku Hořící oheň, tak víte, že Pius X. byl syn Krejčího. No a jak uváděl do rozpaku a úplně byli z toho úplně nesvých komoří a ti to, když vlastně přišla za ním na návštěvu jeho vlastní sestra a on jí z vedlejší místnosti přinesl židli. No to bylo nemyslitelné. Tak byla ta postava papeže postavena pomalu zboštěna. Jistě pamatujete, a myslím, že ještě i za Jana Pavla II., když přijímal návštěvy, tak je pod sebou aspoň takový 30-metrový stupínek. To František nedělá. A on se s nimi dokonce modlí a je natolik taktní, že ty Židy, kteří nemají rádi zobrazování věcí stvořených, jako my máme tady svaté a podobně, tak se modlí s Židy mohamedány ve vatikánských zahradách mezi keři. Nebyl tam ani kříž, ani postava Panny Marie, no někde tam za těm keři určitě. A on sedí na stejné židli, jako ti dva prezidenti vedli. A ti, kteří byli zhromážděni kolem, nebyli postaveně jeden na druhého, nebo křesťaní, katolíci, nad ti Židy a Mohamedány. Já si myslím, že to je velká reforma a že je potřeba, aby pronikla i do nás. Abychom, když si uvědomíme, že především spása je, Kristus spásu přináší nám, že to neznamená, že by neměl působit někdy jinde. A my, abychom i přesto, že se považujeme za tu jedinou pravou církev, nepřehlíželi ty ostatní, kteří jsou v jiné církvi, nebo jsou nějak jinak, nějaká jiná menšina, aby jsme se nad nimi necítili nějak povýšeni.
My jsme poslání k ním a měli bychom si z našeho papeže Františka vzít příklad, kde on opravdu přichází jako rovnej s rovným, i když sami vnímáme, že to tak není. Ale on se nepovyšuje. On nezneužívá toho, co mu bylo svěřeno, aby se povýšil na ostatní, ale stává se služebníkem všech. Teď promiň, že zase to protáhnu svou myšlenku, ale vzpomněl jsem si na Standu Nováka, co nám měl profesor Novák, ale on tam říkal, aby jsme mu říkali Standa. Ten nám jednou říkal, chlapci, když vám budou říkat, že křesťanství je zrácené, tak jim dejte za pravdu, to je pravda. Víte, co řekl Kristus? První, ten, kdo je mezi vámi první, ať je poslední ze všech a služebníkem všech. Normální společnost je taková pyramida, volete, obyčejně je lid, pak jsou na něm nějaký tí ministři a tak až je nahoře vládce, dejme tomu král nebo prezident. Prezident sice není tak až úplně nahoře, ale jestli svoje první. A co udělal Kristus? Tuhle pyramidu otočil. Kdo chce být mezi vámi první, ať je služebníkem všech. A myslím si, že František nám v tom dává velmi těžké lekce. Jak jsem měl možnost s vámi mluvit před mší svatou, tak jste mě hovořili o příslušnících rumunské národnosti, které zde chodí do kostela. A to je taková praktická zkušenost integrace cizinců do české farnosti katolické. A samozřejmě to není lehké, protože přijdou lidé s jinou zkušeností, kterou udělali v předcházejících letech s formací, a vyžaduje to velkou ohleduplnost na obou stranách. Ta otázka národnostní je problém v našem státě, zejména pokud se týká třeba některých problémových menšin, které konají zločinnost, které jaksi zneužívají sociální výhod mnohdy. Nedá se říct, že všichni, ale mnozí z nich ano. A teď, jakým způsobem to řešit? A zejména v menších městech to může být problém. Já jsem jednou v takové Itálii přijel na mši svatou, kde jsem zastupoval, a šel jsem se trošku projít do lesa. A najednou se přede mnou na takové mítince objevil zhluk občanů romské národnosti a takový silný chlapík měl v jedné ruce muž, v druhý kuře. A teď já jsem tam v klerice se před ním objevil, tak jsem si říkal, co se teď stane. No ale tak dopadlo to dobře. Já jsem potom tu skupinu poslal do kostela na mši svatou, takže přišlo 30 cikánů na bohoslužby. Ale to v těch lidech tam vyvolalo velký zmatek, protože se začali dívat po kabelkách, aby se ztráceli a nebylo to snadné. A teď jak se s tím vypořádat jako křesťané a jak komunikovat a třeba některé ty předsudky. Na jedné straně je správné, aby lidi se chránili, protože není správné, abychom na jedné straně měli lidi, kteří jsou poctiví, pracují, vytváří určité hodnoty, a na druhé straně zase ti, kteří si to přisvojí, krádeží a zločinnost. To je velký problém. A takže na jedné straně musíme udržet takovou zákonnost a ostražitost a bezpečnost. Zejména dnes, kdy třeba i policie špatně placená, často nevykonává všechny úkony, které by měla. A na druhé straně zase právě ty lidi, kteří jsou na okraji, a o tom taky hovoří současný papež. A představme si tam my, že jsme v té menší. Představme si, že my jsme v té situaci, že jsme nepoznali lásku a že tatínek nám řekl. Já to vidím třeba v Miláně, kde žiju, tam ten
chlapeček, je mu 6 let, 7 let, jako třeba tady, nevím, kolik je vám let? 6. Tak teď si představit, maminka tě vyhodila ráno z domu a řekla, jdeš tamhle žebrat. A když nepřineseš peníze, tak se nevracej domů. A v té situaci se cikánské děti skutečně ocitují. Že prostě musí nažebrat nebo ukradnout něco. A když neukradnou, tak ho ty rodiče zbijou. To je velice tvrdý život. Takže je lehké odsoudit, říct zloděje a prýstník, je potřeba jednak se modlit a najít nějaký způsob, jak to i společensky řešit. Že? No ale já bych teď chtěl dát slovo vám. Jaká je vaše zkušenost tady s integrací těch rumunských občanů? Ta nejlepší. A oni byli pokřtěni jako katolíci nebo jako pravoslavní? Katolíci. Takže na tomto modelu se dá říct, že zkušenost je dobrá. My třeba v Itálii máme zkušenost opačnou, protože Albánci a Rumuni jsou na prvním místě zločinnosti. To je velký problém s jejich integrací. Ale tak možná i sjednotící prvek, to, že jsou katolíci, pomáhá k té integraci, že si váží toho vašeho přijetí. Je to vlastně i vizitka vás všech farníků, že jste s láskou je přijali, že jste jim dali možnost, aby se zapojili do farnosti. Já si totiž myslím, že to je taky tím, že to nejsou Rumuni jako Rumuni, ale že to jsou Češi žijící v Rumunsku, jak tam to zakládají vesnice dřív. Ano. A ty se mladí studují se za prací. Ano, ano, takže to samozřejmě tomu nepomáhá a možná, že víte, že v současné době náš pan biskup František Radkovský právě se nachází v Rumunsku a navštěvuje ty Čechy, ty skupiny, ty menšiny, kteří tam jsou a slouží tedy jako biskup. Takže možná, že tento prvek samozřejmě usnadňuje to vzájemné soužití. No a pokud bychom hovořili o jiných menšinách, tady u vás třeba s romským obyvatelstvem, jakou máte zkušenost? Je to různý, no. Různý, ano. Některé jsou pohodný, ale některé to máte tady skupinu romských? Horní příze, ano. Já si myslím, že bylo nutné, aby vznikly komise po státní církevní linii, aby se to řešilo skutečně jednak tím, aby tedy pracovali, protože zahálka je jaksi veškerou neřestí, to znamená, když není práce, tam právě dochází k tomu, že vlastně oni musí ukradnout. Že? A to bylo v minulosti. Ale je potřeba se dívat s optimismem, že to není v genech, ale že je možný, aby člověk se změnil, aby na sobě pracoval, už třeba tím, že přijme určité hodnoty evangelia. Já si myslím, že právě že to není v genech, ale spíš ve způsobu života. Slyšel jsem, že když člověk, kterýkoliv, může to být člověk, nemá rok a půl práce, nebo žije jako rok nebo půl roku, nevím, jako poměrně krátkou dobu žije jako bezdomovec, že si na tu situaci natolik zvykne, že je obtížné, aby se vrátil do toho běžného způsobu života. A vezměte si situaci právě Romů, kde z pochopitelných důvodů i ti zaměstnavatelé jsou velice opatrní, čili tam ta nezaměstnanost je vysoká a že tedy vrátit se někam je těžší, než kdyby oni od začátku byli schopni nějakým způsobem se zapojit. A na druhou stranu, jak je třeba velice nebezpečné a ošidné posuzovat jenom člověka podle toho, jak vypadá. Znáte možná skřivic sestry Josefky, kongregace sv.
svého Josefa. Ty mají mezi sebou Intku, sestru Džáju. Sestra Džája dělá pečovatelskou službu, ale zeptali jste se jí někdy na zkušenost, jak dopadá v tramvaji, v autobuse. Lidé ji považují za cikánku a také tak se k ní chovají. Rozhodně ona si to nezaslouží, už i proto, že třeba právě slouží mnohým lidem a velice obětavě. Já osobně jsem širokého srdce, když si mi kdosi jeden Slovák prorokoval, že do dvou roků země bude protestant, místo toho země za 7 roků byl kněz, on už je po smrti, ale protestanty mám za kamarády, teď mě umřel hrdci kamarád, evangelický farář, on za 10 roků. Nebo včera byl u mě Mohameda, moc to nežije tedy, ale je to Libanonec, Hasan, ale taky se kamarádíme. A myslím si, že odvšud, kde jsem, koho jsem poznal, jsem byl schopen najít jakési obohacení, něco nového, něco, co jsem třeba sám nepoznal. A třeba právě od těch protestantů. V Dobřanech mi velice věrně ministroval, dneska je farářem v těchto církvi, židovského vyznání, evangelické církvi a židovského vyznání, nějaký Petr Živý, ne Petr, tuto seštění, Tomáš Živý. Takže myslím si, že to možné je, ale je třeba prostě nestavit se k lidem tak, jak jsme nějak vycvičení za generace, ale nejdřív toho člověka poznal a pak to dělat záběry. No a v závěru by bylo hezké, abychom promluvili si s dětmi, kteří tady jsou. Tak pojďte sem. A prohodíme pár slov a tatínka, který je tam taky s chlapečkem, pojďte sem. A abychom pár slov taky řekli dětem a odpověděli na jejich otázky. Jinak já vás velice chválím, že jste krásně odpovídali, že nemáte strach mluvit na veřejnosti a že jste se tedy dobře zapojili do našeho dialogického kázání. A pojď. Tak. Pojď sem. Já jsem otec Petr, jak ty? Anička. Chodíš ráda do kostela? A co ti to dává? Mše svatá v Bibli. Svíru. A chodíš na náboženství taky? Máte tady hodiny? A nudíš se někdy v kostele? Ne. No tak to je hezké, to je příkladné. Pojďte ještě další sem nám něco říct. Takže Aničko, děkuji ti. Pak i ti, co nechodí k svatému přijímání ještě, tak si přijďte během svatého přijímání pro požehnání a na konci potom požehnání slovy. Tak jak se jmenuješ ty? Toník. Chodíš rád do kostela? Jo. A chodíš rád do školy? Ještě nechodím. A kdy budeš do školy? Za rok. Za rok. No a modlíš se rád? Někdy se večer modlíme, a někdy v kostele. No a máš rád Pána Ježíše? Jo. A během mše svaté, co se ti nejvíc líbí, když jsi tady v kostelíčku? Prosím. Co se ti nejvíc líbí, když jsi tady na bohoslužbě v kostelíčku? Nejvíc se mi líbí, když můžu sedět v lavici. A posloucháš pozorně, co říká pan farář? Někdy ne, někdy jo. A nudíš se někdy? Tak se budeme snažit, aby se snudil co nejméně, ano? Tak se mi hezky. Tak dobře, tak jenom tak pár slov, co jsme prohodili s dětmi a samozřejmě se tady modlíme, my jsou totiž budoucnost vaší farnosti a jednou zase oni dál budou nést na tomto místě poklad křesťanské víry. A nyní se spojí.